Kádrujím je v Americe, taky v Kanadě. Kádrujím je v republice, ba i v úřadě. A kdyby mě stokrát znali, zase by mě kádrovali. Vždyť to patří k politice, to je na snadě. Kádrujím je kolegové na své poradě. Čtyři vlády exilové, pátá na hradě. S podpisem bez podpisu, celá halda časopisu. A skyti kořalové zpěnu na bradě. Kádrujím je bolševici věrní línii. Dogmatičtí heretici v Kalifornii. Muzikanti kvůli soundu, žvanilové z undergroundu, v strukturách i v opozici v český mafii. Kádrujím je z dola z hora noví pánové, přičinliví hoši z fóra v Hradci Králové. Důchodkyně dorostenky, kádrováci z VPNky, a demokrati, byrokrati, klerikálové.